Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u dnešního videa. Dneska tady máme nový unboxing a je to figurka Pip. Jo, stála mě 279, protože nemám kartičku. Já si to tadyhle otevřu. Doufám, že to nepoškodím, protože bych byl nasranej. A jo, tak jo, jdem to otevřovat, to snad ani nejde. Moment, nice. Tak, skalpel můžeme teďka už asi zatím takhle odložit. Takže to zkusím. Tam je taky poster, ale ten úplně stejný, který už mám. Zase jenom nějaký manuál. Koukneme se, jestli tam třeba něco je novýho, nebo je to úplně to samý. Ne, je to úplně to samý. Takže tak no. Poster ten asi nikam lepit nebudu, protože ani ten první jsem nikam nelepil, tak nebudu ani tenhle. Jdem si to otevřít nějak, no. Tohle je izolepa. A to musím asi stopnout, protože jinak se do toho nedostanu. Tak jo, podařilo se mi to otevřít, ale všude se mi to tady rozsypalo, takže doufám, že jsem z toho nic nepostrácel, protože z tohohle to fakt nešlo sundat, takže jo, tady to jsou nějaký. Já nevím vůbec, co to je, tyjo, pak musím podívat zase na ten obrázek a zjistit, jako k čemu to patří, ale jsou tam čtyři, takže to asi bude jedna kopítka. Jinak je to ta samá kvalita jako ta Sunny, takže dobrá. Je to gumový, takže je to v pohodě. A vypadá to i docela pěkně, no, jako dá se to. S tou hlavou asi moc nepohnu kvůli ty hřívě, ale pokusím se o to, asi nepohnu, no. No, napohnu, ale teďka to asi úplně jednou rukou nezvládnu. Takže se podíváme, co máme k tomu dále. Tu Pip si dáme tady, budeš stát. Budeš stát, budeš muset. Moment. Tak stojíš, stojíš, já stojíš. Jsou nějaké šaty. Takže to ji tam zkusíme nějak nasadit, moment. Takže jo, máme to postavený. Doufám, že jsem tu čelenku tady hledal správně, protože se mi to nějak moc nezdá, ale asi je to dobrý. Zkusím nějak zaostřit trošku. Asi to víc nebude, nevadí. Ale můžete vidět, tady to mi sice připadá takový, že se s ním docela dá i dobře hejbat, takže takový na nic, ale je to tak jako na, no jako dá se to, no. A s tou hlavou jde taky hejbat a dokonce jde hejbat i s křídlama, což je docela dobrý. Že je můžete dávat nahoru a dolů. Máme tak nějaký kloup, jak můžete vidět. Máme tak nějaký kloup, takže to je docela fajn. A že ty křídla musím dát do roviny, aby to vypadalo nějak normálně. Jo, a tadyhle na uchu jsem si všiml, že mám takový menší. Jak můžete tady vidět, mám to tady trošku poškozený. Na tom oušku tadyhle můžete vidět. Jo. To je vidět dobře. Takže tak, no to asi nevadí nějak ničemu. Jinak postavička vypadá dobře, s tou hlavou jde hejbat, takže dobrý. A jo, ta čelenka taky docela, no vypadá to docela dobře. Takže jo, teď se jdem podívat na to vajíčko, nebo co to je. Jo, tam je zase to samý, akorát trošku jiným tady tím. Tam někde ještě tu Sunny věc. Sunny Cutie Mark, to mám tadyhle. Tak tadyhle mám i Pip. A tady máme zase nějaký ty plastíky. A tady máme veselou Pip. A tady máme smutnou Pip. No, tady máme zase nějaký totální miniaturní nálepky, což je mi úplně k ničemu. A asi to nechám v tom vajíčku s tím náramkem, protože to nosit nebudu, protože nevím, přijde mi moc divnej a jako moc takový dětský, no. Ale je to pěkný. A tam nějak zkusím nasrat zpátky a to už, no teďka mám to kašlu, takže jo, to je takhle. To znamínko, to
To znamínko vypadá docela pěkně. Jo, takže to je pro dnešní video všechno. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like, pokud ne, můžete dát dislike. A u dalšího videa zatím čus a mějte se dobře.